Já doufám, že to kluci vypípají všechno, protože jsou tak nasraný. No a tady jsou nějaké německé oktávky, tu cross. Vymýšlel nějaký ultra lobotom. Tak spusť, nevej z tebe. Přijeli jsme do hotelu a po check-inu se ptám týpka, kde je tady Mička. On mi říká, jo, tady hnedka za hotelem, já ti pak dám adresu. Jeli jsme sem asi půl hodiny přes celý Mnichov. OK, nemám s tím problém. Dojedem sem, před náma dva týpci tady místní. Jeden s 36, jeden s 46. Tady vrchní leštiči, ty vole, vytáhli si kýblíky z kufru, houbičky. A prostě si to šudlili, vole. Washing the car. Říkám si, pojedu pryč, seru na ně, ale jakmile jsem strčil klíček do zapalování, tak týpeček samozřejmě, že teda jako už končí. OK, najíždím dovnitř. To je borec, jak to má naleštěné. Tak, jdeme dál. Najdu dovnitř, do toho boxu. Ty vás to mám nervy ještě. Prostě oni to nemají na karty, že samozřejmě, protože jsme v Německu, nejsme prostě v Česku. Nebo v Rumunsku, kde vole všechno mají na karty. Ale v Německu tady prostě karty nevedou ještě. Tak jdu na benzínku, že jdu si koupit coiny. Tam se týpka, kolik si jich mám koupit. On říká, že neví, že on je tady jenom obsluha. Super. Tak jsem je koupil všechny. Pro jistotu. Mi budou zvonit v kapse ještě ty vole půl roku. Spare change, ma'am. Vrátím se zpátky, za mnou samozřejmě dalších 10 aut naskládaných. Všichni čekají na Mičku. Další pecka, to je to přešlapování, že? Říkají, idiot, ty vole, někde z Ukrajiny tady dojede s nějakým Porsche starým, ty vole, ani nevím, co to je za model, že? S tím Mičku nahážu tam ty coiny, že? A teď ty dráty, vole, jak oni je mají natahané, ty hadice, to je neuvěřitelné, to prostě vymýšlel nějaký ultra lobotom, protože ty se v tom zamotáš okamžitě, ještě nezačneš stříkat. Začal jsem stříkat, vlastně 20krát jsem si dojebal auto z každé strany, tou debilní hadící. Já doufám, že to kluci vypípají všechno, protože já jsem tak nasraný. Já už ani nevím, jak pokračovat dál. Já se musím normálně uklidnit z toho. Ty vole, já jsem si myslel, že jsme tady v civilizaci, ale šeredně jsem se mýlil. Jsme jedeme na hotel a tam uděláme další natáčení, protože tam už budeme v klidu, v pohodlí, nic nás nebude srát, a naopak. Taková vsuvka, měl jsem potřebu to tady říct. A nějak se jako vyprázdnit, protože to je neuvěřitelné. To je výhoda, když máš levostranné auto, že si podáš lístek sama. Že tě nemusím využívat jako turistu otroka. Ještě jedna věc, přijíždíme na hotel a samozřejmě začalo foukat. Což znamená, že bude chcát. Vždycky, když umím auto, tak prostě chčije. Nástupce GT4 našeho Caymanu, ve kterém sedíme. Pavle, to vidíš? To jim asi přibliž, protože to fakt stojí za to. Tak, Cameron Hotel. Vidí přímo pod motorvoldem, můžeš parkovat. Pokud je tady místo, ukážeme nějaké autíčka, co tady parkujou. Jo, dobrodošli k motorboardu. Jdem se ubytovat a něco si k tomu řekneme a natočíme. Jupi. Jo, právě vycházíme z pokoje. Máš tady ty krásné společnice. Máš možnost non-stop přístupu právě do motorboardu. Takže si to pojďme projít. Hned ve výtahu tě uvítají tady ty bombakáry. Většinu z nich jsme buď měli, nebo máme. Poslouchej ten zvuk, když zmáčkneš to tlačítko. Pěkně nasraný výtah. Je tady kachna, je tady taky gay man. Why are you gay? Bugatti.
český McLaren. My začneme zleva, protože jsme pravičáci, tak to občas musíme vystřídat. Ale tady ty mekáče taky jsou kulervoucí teda. Jelikož mekáčů nikdy není dost, tak tady jsou další. Mekáč na mekáč. What don't women understand about men? Cheeseburgers. Tamhle je takové překvápko, myslím si, že to je Sena, možná GTR dokonce. Oni tady mají servis, ježiš, tam je Chiron dokonce. McLaren Chiron. Z8 pro změnu. Z8. Ku podivu další Chiron, dneska jsme jich viděli třeba asi 500. Mi přijde, že to tady rozdávají za 5 milionů nebo co. A přicházíme k takové jako grow sekci toho motorboardu, který vlastně jako bych řekl, že živí celý barák. A to je právě tady ten čtyřpatrový zvrák skvarovací. 1, 2, 3. Pohne se mi gimbal. 4. Přízemní patro. Tady nějaké CSL. GT3 RS. Je tady 33 Skyline. Další Z8. Kdo by to byl čekal? Nahoře buď Corvette, nebo... Ježiši. LFA. Másla. Prostě pecka, tamhle vidím Black Series nějaké. Já si myslel, že to je jenom u našeho auta, že máme nějaké fejkové. Ale tady ty plasty, které vidíš, tak to je výplň a to není aktivní aero. Pod tím není žádný průchod pod haupnu. Čípak, je to asi formule. To nějakého Betretena. Bittenicht Betretena. Ten s tím asi závodil, bych řekl. Je tu Huayra BC, což je prostě, víš, ten modrý karbon tam. Zřejmě Hunťáka. Hunťák miluje tady ty všechny malé, placaté, francouzské, hnusné, nepoužitelné blbosti. Tohle už není francouzské samozřejmě. Cross, co to je za auto? Jo, to cross. To neřídil už ten Betreten, ten by se nedostal na střechu. Ježiš, ten Balgin je dokonalý. To se mi tak moc líbí. Ještě teda chybí vzadu křídelko. Minimálně jako ducktail. Přijde mi, že F-ko je tady, jestli je to ta 812, nebo Kali, nebo SF90, nebo to GTBčko tady za výlohou, tamhle Barketa. Přijde mi, že to tady rozdávají ty vole ke snídani. Věřím, že by se tady zabavil nejeden z vás. Pak je tohle, Testa. A F40 replika, nebo... Co to je za auto? To je nějaký bodykit. F48. Co to je? No a tady jsou nějaké zase německé oktávky. Tady má každý strejda s menší farmou. Má traktor a Bugatti. Jako děti jsme přesně tohle hráli. A jako dospělí si to půjdeme zahrát zítra ráno samozřejmě. Máme tady nahoře nějakého Dakara. Zdravíme turistu. Sport Classic, vidíš ho? Toto je GTčko! Počkej, ukazuju dobře, jo. V předobjednávkách museli lidi podepsat, když to auto šlo do výroby, že ho nevím kolik, 5 let nepřeprodají. Pod nějakýma sankcema, jinak by jim to auto Ford neprodal. Zmíka. Tak schválně, to Evo 1 nebo Evo 2? Das weiß ich nicht. Zas takový expert ještě nejsem, ale učím se. No, i tady těch 63, i těch 23, to když sečteš, tak je to kolik? 86, to taky nedává smysl. To je brutál ty koje. Úplný brutál.
Padro Formaggio GTA, GTA M, modifikáta, nebo GTA Maserati, nevím. Takže tím bych tak nějak začal postupně uzavírat tu tour motorboardem a ještě jednou vřelé doporučení za nás za oba. Určitě doporučujeme zajít na jídlo přímo do jejich restaurace, jsme aktuálně v Mnichově. A tady byli loni od Richarda Chlada s Espritem, kterého jsme tady byli předvádět předtím, než se prodal. Pak se hned prodal asi po dvou, po třech týdnech nebo tak nějak. Dneska už sedí v Kanadě, myslím. Takže tady máme dost čerstvou vzpomínku a věřím, že se sem budeme vracet častěji a častěji, protože ještě mám škytavku normálně. Protože ty věci, které prostě tady vidíš, tak se neustále mění, ty expozice a všechno. Kromě teda těch dealerů, jako je Bugatti a McLaren, které tady jsou stálice. Kdyby vás něco zajímalo, ptejte se, my vám asi neodpovíme, ale ptát se můžete. Takže hezký večer a doufám, že kluci bezstřižně se z toho neskouří, aby to mohli stříhat. A přejeme vám hezký večer, dobrou noc a krásný život.